Dnes si řekneme něco málo o tom, jak se učit Tai Chi Chuan. Zdravím vás, přátelé, moje jméno je Roman Steiger a učím Tai Chi Chuan. A občas se mě ptáte, jak se Tai Chi dá vůbec naučit. A nedávno se mi stal jeden docela extrémní případ, kdy jeden můj známý mi vyprávěl o tom, jak sleduje na Facebooku a na internetu různé diskuze a různé články o Tai Chi. Už nějakou dobu kouká na pěkná videa, sleduje fotografie, které se na sociálních sítích často šíří a posílají se navzájem. A čte ty komentáře pod těma fotografiema a už to dělá nějakou dobu a docela pravidelně. A říká, já už za tu dobu, já myslím, že už jsem Tai Chi pochopil. Já už vím, o čem Tai Chi je a rozumím tomu. No a já jsem se musel usmát. A je mi to moc líto, protože to teď bude znít jako tvrdě, ale musel jsem mu říct, že je úplně na omylu, že prostě neví o Tai Chi vůbec nic, ale vůbec. A to je právě to, co chci teďko sdělit i vám, protože možná i vám se to může stát. Hodně lidí čte, nebo v minulosti četlo, nevím, v dnešní době možná už se knihy čtou méně, ale v dřívějších dobách se stávalo častěji, že lidé četli knížky o Tai Chi a mysleli si, že už Tai Chi rozumí. Dneska jsou to teda spíš sociální sítě nebo nějaké stránky na internetu a videa a podobně. A člověk si velice snadno může vytvořit takový dojem nebo pocit, jakože když čtu, tak rozumím textu, když poslouchám mluvené slovo, tak rozumím tomu, co ten člověk říká. A když tomu rozumím, a tudíž o tom něco vím. A teoreticky ano, ale když pak si uvědomíme, že Tai Chi je umění, které je potřeba praktikovat, že to jsou různé pohyby a cvičení, a já nevím co, soustředění a tak dále, to jsou všechno praktické věci, které je potřeba vykonávat, tak ten člověk neví. Člověk, který jenom slyší, čte, vidí, ale nemá zkušenost, tak neví. Určitě znáte to staré, dobré, u nás známé čínské přísloví, že jednou vidět je lepší, než stokrát slyšet. Bai wen bu ru yi jian. Jednou vidět je lepší, než stokrát slyšet. A to je pravda. Je to pravdivé přísloví. Na druhou stranu, někdy, a to zejména v Tai Chi Chuan, ani vidět nestačí. Je potřeba mít fyzický kontakt s učitelem, se spolužákem a vědět, mít zpětnou vazbu, vědět jak na to, vědět, kudy cesta vede a kudy nevede. Dávat si nebo dostávat zpětnou vazbu, kde dělám chyby. A to konkrétně, v kterých částech těla, v kterých pohybech, přesně v které situaci a tak dále. A pokud někdo z vás máte stále pocit, že Tai Chi Chuan rozumíte, tak bych se vás zeptal, dokážete pracovat pomocí Chi? A pokud mi řeknete, že ano, pokud mi řeknete, že máte hodně zkušeností s energií Chi, tak bych se vás potichu zeptal, jaká je vaše dovednost v thinking, to znamená v naslouchání, v naslouchavé energii. A jakou máte zkušenost s fátin, to znamená s vysíláním energie. Jakou máte zkušenost s ventin, to znamená se zkoumající energií. Jakou máte zkušenost s tětin, to znamená s přijímající energií, s pracováním energie. Pokud máte zkušenosti a umíte mi je předvést, nejenom o nich povídat, tak potom máte už nějakou znalost Tai Chi Chuan. Určitě ano. Čili Tai Chi Chuan je skutečně komplexní umění. Chci vám dnes říct jenom tuto důležitou informaci. Nestačí o tom něco vědět teoreticky, nestačí si o tom něco přečíst, něco vyslechnout, dokonce často nestačí ani vidět, ale je potřeba o tom mít instrukce, konkrétní instrukce, fyzický kontakt s učitelem a se spolužáky. Proto pokud cvičíte sami, bez učitele, snažte se mít aspoň někoho, s kým pravidelně praktikujete a snažte se nazbírat těch informací co nejvíc. Nejenom textových, nejenom to, co slyšíte, ale i to, co vidíte. Zkoumejte detailně a snažte se o získání zpětné vazby. To je velice důležité. Proto cvičení s partnerem nebo s vícero partnery
už je vždycky lepší, než cvičit sám. V Tai Chi Chuan obzvlášť. Víte, proč vám to celé vlastně říkám a proč vám to točím do tohohle videa? Přátelé, já věřím, naprosto věřím tomu, že my Češi jsme úžasný národ, úžasných lidí a že můžeme docílit hodně velkých úspěchů. Nejenom v Tai Chi Chuan, ale na jakékoliv jiné podobné duchovní cestě. Jenom musíme být k sobě velice upřímní. Pokud sobě nejsme upřímní, pokud si chceme nalhávat, že máme dovednosti, které nemáme, tak to je cesta do pekla. Čili buďme k sobě upřímní. Měli bychom být schopni si přiznat, na jaké jsme úrovni a měli bychom být ochotní na té cestě pokračovat dál a nezastavovat se na místě. Takže přátelé, zkuste na té cestě pokračovat. Pokud nevíte, jak dál, pokud máte pocit, že už si možná něco maličko nalháváte, to znamená, někam jste došli na své cestě, už máte nějaké zkušenosti, ale chtěli byste pokračovat dále, ještě to není ono, nebojte se, zkuste prostě vykročit tím správným směrem. Například můžete začít cvičit v našich kurzech nebo zkusit alespoň na dálku, pokud nejste zblízka, náš online kurz. Je to možnost, jak se posunout zase o kousek dál. Někteří z vás na té cestě spolu s námi vydržíte hodně dlouho, možná až do konce života. A my budeme jenom rádi, budeme mít nové přátelé mezi vámi. A někteří s námi půjdete jenom kousíček třeba, ale to nevadí. Každopádně posouvat se, pokračovat, to je něco, co dává smysl. Nezastavovat se, nenamlouvat si, že už jsme dokonalí, že už máme hotovo, že už všechno známe, všechno umíme a všemu rozumíme. To je smutné a je to někdy k smíchu. Přátelé, dneska to bylo krátké, chtěl jsem jenom toto zdůraznit a doufám, že příště v něčem pozitivnějším se společně zase pobavíme a řekneme si odpovědi na další otázky ohledně Tai Chi Chuan. Já se s vámi loučím, mějte se pěkně, cvičte dobře a zase příště na viděnou. Zajtěn. A nezapomeňte, pokud se chcete lépe učit Tai Chi Chuan a nemáte příležitost cvičit s kvalitním učitelem naživo, nezapomeňte se přihlásit do našeho online kurzu Tai Chi.